Nejde. Jo, ale my chceme udělat s ním huláka. Jo, Miri. No, jak je zpadlý. My si kouli taky. Conversations for the things I wanna do. Baby, be my lover. Baby, be my lover. Baby, be my lover. Baby, be my lover. Nedostanete na jíst večer. Budete ohladu až do zítra. Kudy jsem? Se bojíš sněhu nebo co? Dobrý pokakánek. Co si o tobě nemyslel, tajto? Conversations for the things I wanna do. Vidíš, že se nebojí. Ty se podívá na toho zbadlýho sněhuláka. Už ti to vadí. Hop, na mě jo. Jako, si ukázal. Jste sněhulák zbadlý, opravíte ho. Já ti dám nekdy. Bum, je to tam. Ale mamka udělá další. Ne, dáme tady, uděláme to sněhuláka. Jdeme? Udělá to sněhuláka. Mirďo. Ty to neskusíš, Mirečku. Tak ukáž. Waiting for you to give me some kind of reason. Are you even listening? Am I talking to myself again? And I know you don't owe me your love. And I know that you don't owe me nothing at all. Ain't no way I'm giving up on you. Don't leave me here. Oni podvádějí. Ahoj, ty jsi Jojo vystupit. Jo, Jojo vystupit. Papa, ještě? Jo, tak jdeme. Miri nic neviděl z té cesty, viď? Čepici úplně dole. Ještě jednou to chceme vidět, ještě jednou. Ještě poběží znova dolů.
Show, DJ Mirim. Come to me in France and let's go to the south. After take a trip in Ukraine, Kazakhstan. Poland, knock your shots. In Greece, we'll make it hot. Romantic in Italy, driving fast in Germany. Pistachio. Say puppy, meet me in Europa. Hey puppy, meet me in Europa. UK, keep it lit. Russia, keep it lit. On the sami. Ty cię pięć ma tak na pół oka. Ale widzisz, to jest to najważniejsze. Buchtiki na wędru. Tak pojdziemy do. Namy kapiczko. Cześć.